Příběhy osudu. Rogus touží po svobodě. Narvaný ochozy provolávali mý jméno. Bubny vířily, ryčely fanfáry. Země se chvěla řevem mlačným po boji. 5, možná 6 tisíc hlav. 2krát tolik očí. Dnešní podívanou si nikdo důležitý ze 7 valů nemohl nechat ujít. Všichni z urganarských plání budou celý rok mlít pantem o tom, co se tu dneska stane. Dvoukřídlý vrata se otevřely. Do šera chodby dopadly sluneční paprsky ostrý jako břitvy. Sevřel jsem rukojeť obouručního Morgensterna po Vanheimsku jitřenky a vyšel do oslepujícího světla. Jásot davu se změnil v ohlušující řev. Bílej písek místama vsakoval čerstvou krev tandorských jezdců, který před zápasem gladiátorů předhazovali šelma. Místní oblíbená kratochvíle. Pod zemí, pod arénou chovali pro tyhle účely velký vlky. A taky postrach plání nejrychlejší a nejnebezpečnější šelmu ze všech. Huamu. Bestie už byly zpátky pod zemí. Přišla moje chvíle. Diváci mě dobře znali, však jsem si svou cestu na vrchol vybojoval od úplnýho dna. S otroka obávaným gladiátorem. Nejhorším na tom ale bylo, že ještě před 2 zimama jsem chodil po světě jako subotamský rytíř. Artikule řádu, boj v aréně pro pobavení davu přísně zapovídali. Porušoval jsem většinu zásad rytířského kodexu cti. To, že jsem tady nebyl dobrovolně, mě neomlouvalo. Rytíř má raději zemřít v boji, než aby se něčeho takového dopustil. Jenže mě se ještě nechtělo umírat, když byla jiná možnost. A měl jsem k tomu dost pádnej důvod, protože moje smrt nedostane ty svině, co mě do otroctví prodali, ani opít blíž ke spravedlivý pomstě. Jedině v životě je naděje, že se někde potkáme a zaplatí za to, co mi provedli. Pokolikátý už jsem kráčel před tribunu. Přestal jsem to počítat. Ale dneska to bude naposledy, co vstupuju do téhle arény. Při Gorovi přísahám, tak nebo tak. Buď odtud odejdu po svých a v přístavu nasednu na loď, která mě odveze až do Cirimu a pak pomašíruju na Zirdar, anebo tady zhebnu rukou místního šampiona a za rok po mně neštěkne ani pes. Takovej je život. Sláva vítězům, smrt poraženým. Šampion Wormsox už 2 roky po sobě obhájil. Ještě nenašel vyzývatele, který by se s ním mohl měřit. Miláček publika z kmene avarských barbarů. Jednoho ze 7 klanů rozlehlý pláně. Posledně jsme se minuli, protože jsem dojel na kentaura Krombu, nebo tak nějak, který mi uštědřil krutou lekci se sítí a trojzubcem. Zpamatoval jsem se z toho 5 dní, ale přežil jsem. Vstal a bojoval dál. Minulý rok mi jeden tlusťoch s prasečím ksichtem z Hevragu. Jmenoval se Roanius a byl to rytíř řádu černýho orla z Ichaeru. Při klání gladiátorů zabil před očima mýho přítele a učitele ze subotamského kláštera. Jednoho z nižších vizitárů, Etrusia, přezdívanýho v aréně Jednoočko. Rok přede mnou ho přivlekli otrokáři na podobný lodi jako mě. Nesvěřil se mi, jaký osud ho sem zavál, a já se neptal. A byl jsem rád, že ani on nebyl zvědavej na ten můj. Chtěl svobodu, ale nevyšlo mu to. Takovej je život. Přesto umřel v čestném boji. Gor si ho vzal k sobě. Letos jsem chtěl získat svobodu a k tomu návdavkem zlatý meč šampiona. Stačilo jenom vyzvat a porazit Wormsoxe. Jestli udělá nějakou chybu, budu u toho a postarám se, aby byla jeho poslední. Byly to jednoduchý počty. Buď to já,
nebo on. Život nebo smrt. Došel jsem před erby a prapory náčelníků 7 klanů Ruganaru. Pozdravil jsem vladyky pozdviženým Morgensternem a dav na kratičký okamžik stichnul. Brata na druhé straně arény se otevřeli a vytančil z nich Wormsox. Dav zajásal. Zdravil svýho obájce. Wormsox klusal před tribunu pozdravit vladyky tradičně jako druhý. Na Kirisu nosil erb Ruganaru. Překřížený zlatý sekery v černým poli. V rukou třímal 2 dvoubřitý sekery. Blištěli se na slunci, když s nima pro parádu jířil nad hlavou. Dav kolem nás přitom ječel jako pominutý. Ostrý světlo se odráželo od Kirisu a nárameníků. Pod jednoduchou jižanskou přilbicí s maskou a bodcem na vrcholu se sebevědomě šklebil a černý oči mě pozorovali průzorem přilbice víc než pohrdavě. Odplivl jsem si. Byl sice o hlavu menší, ale za to mnohem hbitější. Už jsem se těšil, až mu konečně rozbiju držku na krvavou kaši a půjdu odsaď do prdele. Zazněl rytivej signál trubek. Dav nadšením šílel. Začalo to. Chvíli jsme kolem sebe kroužili jako medvěd a vlk. Krol proti barbarovi. Bylo to skoro jako v té pohádce, co mi kdysi vyprávěla elfí kouzelnice Aglar. Wormsox se mi vysmíval do ksichtu a zkoušel mě vyprovokovat. Vyhodit z rovnováhy. Myslel jsem, že mu na to tak snadno neskočím, ale podařilo se mu to vcelku brzo. Bitevní sekery obsaly několik oblouků, než se zkusmo zahryzly do mýho ramene. Trochu jsem zavrávoral a Wormsox už byl zase u mě tanečním krokem a dorážel skoro jako opravdický vlk. Jedna sekera mi zasvištěla kolem uší a vykřesala jiskry na Kirisu. Vlk byl nebezpečně blízko. Ustoupil jsem doprava a nechal ho zaútočit znovu, abych měl lepší pozici. Pravá sekera zazvonila o železní letiště Morgensterna a druhá mi k jeho smůle uvízla v Kirisu. To měla být moje chvíle. Navzdory bolesti jsem máchl zhora Morgensternem a škrtl ho do prsou, jenže to hovado to ustálo, jenom jsem mu tím vytrhnul sekiru z levý ruky. Wormsox začal ústupovat, když si uvědomil, na co se chystám, ale v tom jsem máchl zprava a podrazil mu nohy. Zapotácel se a padal dozadu po zádech. V posledním okamžiku mrštil sekerou, ale netrefil mou hlavu tak, jak zamýšlel. Sekera mě křísla ratištěm po kebuli, až se mi zatmělo před očima, ale tu hrozivou tmu jsem ustál. Naslepo pozdvihl jí třenku a těl širokým obloukem zhora dolů. Wormsox se bytě odutálel a vyhnul strašlivý ráně, která zvířila oblak písku, malej kousek od jeho hlavy. Rychle se zdvihl a po cestě se mu podařilo uzmout jednu ze svých seker. Ale já ho nenechal vydechnout. Srazil jsem ho zpátky do písku kopancem pod koleno. Hlubokýma rýhama jsem pak vyznačil Wormsoxovu únikovou dráhu. 3 útoky šly vedle, ale 4. ho konečně vážnějc zasáh. Rána jí třenkou mu ale zle pochroumala nohu. Možná rozdrtila patu. Kulhal a nedokázal se na ní úplně postavit. Hubu mu sice skřivila bolest, ale k mý smůle se mu podařilo odskákat po jedné noze z dosahu smrtícího konce Morgensternu. Jenže ani mě nebylo do uchání. Potřeboval jsem na chvíli nabrat dech a podívat se, jak jsou na tom mý zranění. Po spáncích mi do očí crčela krev a pod hrudním plátem se plazily rudý stružky. Utřel jsem si hřbetem dlaně krvavý čelo a vykročil stěžka kupředu. Ugorovej chrán, v boji, dokud ještě stojím na nohách. Ten parchan se pohyboval dobře i na jedné noze a dokázal skoro stejně rychle uhýbat. I s jednou sekirou mi pěkně zatápěl. Upravil mi nejdřív stehní plát a později mi skoro přeťal šlachy pod kolenem. Ale podařilo se mi ho taky pěkně křísnout přes rameno. Levačka mu rázem ochapla a druhou sekiru už by s ní nezdvihl, ani kdybych mu dovolil se k ní přiblížit. Za to já napadal na nohu a rychle ztrácel krev. Byla to jenom otázka času.
Potřeboval jsem to ukončit dřív, než bude pozdě. Jinak hrozilo, že dneska budu ležet na marách. Tak přece mysli, Rogusi. Rozhodl jsem se využít jeho zranění ve svůj prospěch a vsadil všechno na jednu bláznivou kartu. Nalákal jsem ho podobně jako poprvé, jenže tentokrát jsem chtěl, aby se pokusil zaútočit zprava na mou hlavu. Odkryl jsem se. Zariskoval všechno, ale moje léčka vyšla podle plánu. Sehnul jsem se právě včas, abych ustoupil doprava a vodorovně na něj udeřil drtivou sílou jitřenky. Dav vykřikl směsící překvapení a radosti a na kratičkej okamžik stichnul. Wormsox se zapotácel a uklouzl po vlastní krvi. Vytřeštěnýma očima zíral na tu paseku pod Kyrysem a nemohl to strávit. Díval se, jako by nechápal, jak mi mohl nechat takovou díru v krytí a třesoucíma rukama se pokoušel vrátit vnitřnosti zpátky na svý místo, jako by mu vůbec nedocházelo, že tohle už vrátit nepůjde. Většina diváků na ochozech zvedala palce k nebi, abych ušetřil jejich hrdinu a gladiátora davů. Jenomže já z vysoka seru na všechny přání davů. Vykročil jsem k němu, aby to všem došlo. Pozdvihl jsem jitřenku a nemotal si jeho střeva na ostny Morgensterna.